Takže ahoj lidi, zdraví vás Kvítek.cz a vítám vás u dnešního videjka ze hry Shake and Fidget. Tak, jestli jste neviděli moje splachování z S12, tak se určitě koukněte, budu potěšen. A padly nám tady ty rukavky, záhadné rukavice. Tak, takže super. Yes, dáme si, kouknout si do zbrojny, jestli tady něco nebude. Ne, počkat. No, ale to nebudu kopat. Sorry. Tak, tady něco? Ne. Yes, ale to stojí hodně, takže si na to budu muset vydělat, takže až za hodně dlouho to, ne jako za hodně dlouho, ale za chvíli to budu mít. Možná. A dáme si arénku proti Han, kterého bychom neměli dát. Je to kouzelník, má epic zbraň, takže jsme ho nedali. Nevadí. Doufám, že neslyšíte vysavač, ne jako ze Shakea, ale normální, protože vysáváme. OK, takže do cechu něco. Ahoj, aloha. OK. Tak, dáme si asi quest. Tady to si nechám na zítra, protože tam hodím do záchoda. A přesuneme se na S1, kde máme fárky 001. Bude 43, takže teda, co to miluji, hezký level. OK, dáme si, odklikneme si quest, který jsme jasně dali. A houbička. Tak, koukneme se do zbrojny. Tam nic není. Tady jo, takže tady ten elixir pak musím se ho koupit. A dáme si arénku proti Nexto, kterou bychom mohli dát, ne nějaký velký problém. Yes, dali jsme ho. Takže úžasný. Koukneme se do pošty. McClone na mě zautočil a my jsme ho dali, protože jsme větší level. A jak můžete vidět, pořád na mě útočí, ale já ho tak dávám trošku. Je to nerozhodně, jako, ale měl bych ho dávat. Tak. Dáme si asi co? Podzemí nějaký, jestli někoho dáme. Ale už mě tady ten štve. Takže mě už ať jde dolů. Už mi tady leze na nervy. Yeah. A teď kritik. Škoda. Takže tam dáme ještě jednu houbičku. Pojď. Dáme. Takže nevadí. Já se omlouvám za ten vysávač, jestli to slyšíte. Doufám, že vám to nebude nějak vadit. A přesuneme se na S2, kde máme Tericka. Tak. Koukneme se do cechu. Tady jsme měli útok na 1 liga. První liga. Jakož mi to asi podle mě nedali, ale to vůbec nevadí. Myslím, že to oni do nás ne, dali jsme to, takže úžasný. Tak, koukneme se do zbrojírny. Nějak. Celkem dobrá, má hezký rozstyl. Jo, má dobrý. Takže tady to si šetřím, takže si dáme arénku proti Toma 007. To asi, říká si asi agent Toma 07, ne? Ale ne. Tak, kterýho jsme dali, takže úžasný. Dopožitím něco? Ne, pořád nic. Takže koho budeme asi zkoušet? Asi zkusíme tady toho nejdřív a pak tam toho. Aby to bylo spravedlivý, no. Tady toho. Ale no, to nevadí. Takže já si dám asi quest.
5. Jo, takže branko, vememe. Tak a přesuneme se na poslední svět a to je S22, kde máme kvítka.cz. Tak v cechu, dej do cechu pizzaťáku. Abych tam nějakou taky daroval, já ještě nemám ověřený e-mail, takže OK. Takže do zbrojny se koukneme. Jo, a mám novou zbraň, která se mi úplně nejvíc líbí. Inteligence 40, styl má celkem dobrý a jako líbí se mi, no. A tady už jinak nic není. Ne, takže včeráku něco. Ne. Tak, já se asi kouknu do pošty. Brsla. Na mě zautočil. Studio jsme dali. Yes. Tak. Podzemí nemůžem. Kde už to první 65, celkem hodně dobrý. A koukneme se na jednoho kluka. Jmenuje se Nitusovi LP. Ano, VAR. Určitě ho znáte. Je hodně dobrý. Jsem jeho fanoušek, hodně velký. A už tady nemá ten opasek na to, naštěstí, nebo na všechno, teď nevím. Celkem je dobrý. Jo, já už jsem 13. Wow. No, tady tím dílem se s váma loučím a ahoj.